Česká televize uvádí animovaný seriál Nejkrásnější pohádky. Cvrček věštcem. Před mnoha a mnoha lety vlastnil král Trinidadu překrásný prsten. Uprostřed byl zasazený safír, modrý jako nejmodřejší oceán. Kolem se skvěly rubíny, rudé jako oheň. Král prsten zbožňoval. Mnohem víc než všechny ostatní šperky. Byl to jeho nejcennější majetek. Vydržel se dívat na prsten celý den, pohroužen do jeho nesmírné krásy. Jedna věc na tom byla dobrá. Královo služebnictvo vždycky vědělo, kde ho najde. Podává se večeře, výsosti? Služka mu přinesla jídlo. Dáte si omáčku, výsosti? A kuchař přišel zkontrolovat, jestli všechno klape. Všechno v pořádku, excelence. V pořádku, děkuji. Ale král jen málo kdy spustil oči ze safírového prstenu. A tak si nevšiml, že po něm pošilhává i služebnictvo. V noci se do komnaty vplížila trojice zlodějů a namířila si to ke stojanu. Major Domus byl na hlídce, služka odkryla skleněný poklop a kuchař sebral prsten. Pak zloději rychle utekli. A druhý den? Ne! Ne! Král zíral na prázdný stojan zlomený žalem. Můj překrásný prsten je pryč! Kdo ho ukradl? Kdo? Král zavolal policii a nešťastně přihlížel marnému pátrání po prstenu. Potřebuji skutečného věštce, který by prsten našel. Vyslal posly, aby po něm pátrali. Věštci, kteří umějí řešit zločiny, nechť se okamžitě dostaví do paláce. Chudý námořník, přezdívaný Cvrček, zrovna hledal blízko přístavu zbytky jídla, když tu zaslechl tuto zprávu. Cvrček nebyl žádný věštec, neviděl do budoucnosti ani do minulosti, ale věděl, co udělá. Když budu předstírat, že jsem věštec, myslím, že z toho budu mít aspoň 3 pořádná jídla. Brzy ráno se Cvrček hlásil u zachmuřeného krále. Ukradli mi můj nádherný prsten se safírem a rubíny. Najdeš mi ho? Najdu, vaše výsosti, ale věštec nemůže pracovat s prázdným žaludkem. Cvrčka uložili během chvíle do pohodlného pokoje, kde čekal na 3 vydatné pokrmy. Vstoupil majordomus. Byl trochu nervózní. Vaše snídaně, pane? Výborně, je tu první. Majordomovi spadla brada. Pláchl z pokoje. Byl přesvědčený, že ho Cvrček označil za zloděje. Ale Cvrček jen počítal pokrmy. Za několik hodin zaklepala na dveře vyplašená služka a vstoupila do pokoje. Váš oběd, pane? No výborně, tady je druhý. Vyděšená služka upustila podnos a utekla z pokoje. Cvrček se divil. No, to je divná holka. A pustil se do jídla. Večer se znovu otevřely dveře a dovnitř vstoupil třesoucí se kuchař. Nesu večeři, pane. Báječné, tak to je třetí. Jak byl Cvrček překvapený, když kuchař padl na kolena. Prosím, všemocný věštče, smiluj se nade mnou. Zatímco Cvrček počítal svoje jídla, zloději si mysleli, že počítá je. Cvrček si vyslechl kuchařovo přiznání a jeho prosby o smilování a potom promluvil. Rostou v královské zahradě ananasy? Na druhý den předstoupil Cvrček před krále. Tak věštče, už ses dost najedl mého jídla. Kde je ukradený prsten? Vaše výsosti, odsekněte největší ananas v zahradě a prohledejte pečlivě jeho chocholku. Král tomu moc nevěřil, ale odebral se z dvořany do zahrady. Tam vytáhl meč a jediným máchnutím odsekl největší ananas. Prohledal tuhé listy plodu a... Můj prsten! Prsten! Našel si můj prsten! Král se zalikal štěstím, zdvihl prsten vysoko nad hlavu a radostí se roztančil. Toho dne se stal Cvrček královým oblíbencem, i když věštěním už nikoho neohromil. Král bude potřebovat nový sestřih. Za 3 týdny. Ale králi to nijak nevadilo. Cvrček strávil zbytek života v paláci a každý den dostával 3x denně pořádně najíst. Vyrobila Česká televize v roce 2016.